Nyní se budeme zabývat návrhem na přikázání výborům k projednání. Organizační výbor navrhl přikázat předložený návrh k projednání výboru pro zdravotnictví. Já se táži, zda má někdo jiný návrh. Pan poslanec Stanjura. Omlouvám se. Já mám pro paní místopředsedkyni zprávu, že už jsme to schválili, tak já myslím, že toho výboru to nemusíme. Ano. To je všechno. Jenom jsem chtěl upozornit paní místopředsedkyni, že už jsme ten zákon schválili, nic víc. Ano, omlouvám se. Konstatuji, že s návrhem zákona byl vysloven souhlas. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Paní místopředsedkyně, prosím dovolte, abych vůči vám vyslovil zdvořilý dotaz. Byla byste, prosím, ochotna přijmout pozici čestné místopředsedkyně Sněmovny se zachováním všech požitků, s vyloučením povinnosti řídit schůzi Poslanecké sněmovny? Pokud byste takovou funkci byla ochotna přijmout, já velmi rád zpracuji urychlenou novelu jednacího řádu. Všem by nám to pomohlo v naší práci. My bychom opravdu rádi chtěli pracovat, ale to není výjimka. Vy prostě tu sněmovnu nejste schopna řídit, vy to opakovaně demonstrujete. Já vás moc prosím, abyste se nad mým návrhem zamyslela. Pro nás všechny je čest, když nás reprezentujete jako naše místopředsedkyně. Ale nikdo z nás není schopen vydržet, když tu schůzi řídíte. Faktická, pan poslanec Ploc. Paní předsedající, já jenom pro stejnozáznam, na sjetině mám křížek a hlasoval jsem ano. Nezpochybňuji hlasování, ale jenom pro stejnozáznam. Děkuji. Pan poslanec Stanjura. Já vím, že to není úplně jednoduché, ale mě by zajímalo, na základě čeho dostal pan poslanec Ploc slovo. Dámy a pánové, já se omlouvám. Když dovolíte, já si vezmu 15minutovou přestávku a poradím se, abych vám nekomplikovala váš náročný poslanecký život. Děkuji.